Okay, I'm actually Windows. I would actually do this if I really listened to myself. Cause honestly, guys, we can argue about Sanji's role and what he's doing for VP, and I won't attack you on that. But let me tell you, Flit is an absolute beast. I've been willing to see Flit in the top team for the longest time, and I think it's gonna boost VP to the mega max. So I actually believe that VP is going to be extremely strong. ...8, dámy a pánové, Entropik se probírají z takovéhohle dramatu a ani Matis nestačil. Insane kolo a velice cené kolo pro Entropik Prague. Tak 15. kolo nám konečně nabídlo pořádnou akci. No a pro samozřejmě Entropik Prague krásné wow. Zmrtvých stání, protože od stavu 8-1 se dostáváme do situace s 8... Ty, o ten Jimmy mi je tak zalagovaná, spíčená stránka, že to je normálně fakt, mali by se uvědomit ty kohodí, fakt. Oja, oja! Ein Zanata, da träumt die Soshi. Let's fucking go Soshi, me and you, baby! Unstoppable! Com o seu 84 HP tem que jogar muito mais. Sim, na atenção! Um para um! É para Final Four! E Nabo mete! E vai mesmo! Nabo mete um para três, o homem que fez o defuse! O Nil! Ďakujem za to, že si došiel nám to teda ozremiť, no a držím palce zajtra. Díky moc, čus. Map 3, they're gonna be feeling rather comfy. Halzik? This is quite peculiar. There is a player sitting right above mouth, so he has to be very careful here and he gets spotted off. That's an unnecessary gamble in my... Rušky! Kola, Luko si tady dává pozor úplně na všechno. Luko tady si dnes přečetl. Ne, možná jako povinnou četbu, protože přiznejme si, kdo jí četl. Já ne, na střední škole já rozhodně, ale je to 2v2, 10 sekund, tady si přece jenom ještě můžou hráči svůj přesadný bomblet, ale už musí opravdu postupovat. 6, 5, teď už tam to pokládá, Oskar se tam bude chtít ještě zvrátit, to se tady snaží najít soupeře, přesmouka, nakonec Oskar, tam ale, ne, on to Luko stihne vyhrát, ještě před vypršením času tady, Luko přichází z dalšího.